Nápad na tuto cestu se zrodil stejně jako většina ostatních, z touhy po dobrodružství a poznávání cizích krajů. Po nápadu však musí přijít plán. Trávím měsíce u internetu pátráním po nejrůznějších zajímavostech, a to nejen v oblasti zájmu, ale také při cestě tam a zpět. Ve chvíli, kdy už mě z toho jde hlava slušně kolem, se začíná úsilí vyplácet a jednotlivé body se propojují v jednu klikatou trasu, která mi snad umožní tyto země co nejlépe poznat. Na cestu vyrážím 15. června ráno a vypadá to, že jsem někde překročil bludný kořen a výrazně si zkrátil cestu. Na neštěstí je to však jen jedna malá vesnička nedaleko česko-polských hranic. Pokračuji tedy dál směrem na Litvu. Sjíždím z dálnice a po chvíli bloudění nacházím kempovací místo u jednoho z mnoha místních jezer. Hned první noc prověřuje těsnost mého nového stanu. Ten ustává bez obtíží i bouří, co přichází nad ránem. Vytvořil jsem si improvizovaný tempomat, protože včerejší tisícikilometrový přesun cítím ještě dneska v ruce. Vyklepu stan od toho nejhoršího, zabalím se a vyrážím dál. Dopoledne chci navštívit Kaunas a některé z jeho 8 pevností. Chtěl bych vidět ty nejzachovalejší. Nacházím 2, obě jsou dnes pro veřejnost zavřené. Šest večerních hodin na ruských hranicích mě dost zdrží, a tak zakempuji až v 1 hodinu ráno. Svižné, ale nudné roviny si zde zpestřují pouze tankováním a kávou. V podvečer přijíždím do Moskvy. Ubytuji se v hostelu přímo ve městě tak, abych mohl být brzy ráno na Rudém náměstí. Rudé náměstí. Tento prostor vznikl v 17. století s držením a spálením původních dřevěných budov kvůli obavám z požáru. Náměstí je obklopené mnoha význačnými budovami, z nichž nejkrásnější je asi chrám Vasila Blaženého. Naproti je budova Národního muzea a Leninovo mauzoleum je také k nepřehlédnutí. Ulicí vedle muzea se dostaneme k soše maršála Žukova a také k mohyle neznámého vojáka s věčným ohněm, kde můžeme v 8 hodin zhlédnout zavádění čestné stráže. Nyní už opouštím Rudé náměstí a jedu do Kazaně. Po cestě se stavuji na pozdní, o to ale vydatnější snídaní. Se 6. pončíkem už mám docela problémy. Beru za vděk jakýmkoliv zpestřením cesty. Nejčastěji se dnes ovšem bavím převlékáním do nepromoku. Hele, je to dávno. Já jsem moc rád, že jsem se vodil. Berka utíká. Když je to po třetí, už mě to jde úplně samo. Večer však dorážím v suchu až do Kazaně. Na prohlídku kazaňského Kremlu jdu časně ráno, v době, kdy je ještě celé hlavní město Tatarstánu ospal poklidné. Jedna z budov, která asi nejvíce zaujme oko návštěvníka, je krásně barevně vyladěná mešita Kul Šerif, stojící na nádvoří společné budovy pro Národní galerii umění, výstavního a obchodního centra a Tatarstánského muzea přírodní historie. Dále je zde k vidění katedrála zvěstování a mnoho dalších zajímavostí. Například tato fascinující budova, která už je mimo areál Kremlu, je Palác zemědělců.
Podle výzdoby málo kdo uhodne, že zrovna tohle bude rodinné centrum Kazaň. Po prohlídce města vyrážím dál na cestu. Déšť se marně snažím přečkat v místním bistru. Večer sjíždím z hlavního tahu na Orenburg, abych zakempoval někde v poklidu v přírodě. Často je potřeba ujet i několik kilometrů, ale vyplatí se to. Ráno čumím jak čerstvě vyoraná myš, ale svížně se balím, protože se už nemůžu dočkat další země. Přechod hranice se stal půlhodinovou záležitostí a tak jsem odpoledne již v Aktobe. Kazachstán, 9. největší země světa a pomyslnou vstupní branou se pro mě stalo město Aktobe. Vydávám se na prohlídku města a první, co spatřuji, je kazašská národní hrdinka Alija, která bojovala za druhé světové války na východní frontě jako odstřelovačka. Po ní je pojmenovaná celá tato hlavní třída, která je lemována památníky a různými uměleckými sochami. Do motelu se vracím až se zapadajícím sluncem. Ráno je podstatně klidněji a tak pokračuji tam, kde jsem večer přestal. Obhlížím kostel svatého Mikuláše, centrální mešitu Nurgasir a hlavně památník Šanirak, který má znázorňovat jurtu a tím navždy připomínat minulost kazašského lidu. Pokračuji dál na své cestě a dnes mám v plánu dojet až k samotnému Aralu. Tak kdo si myslel stejně jako já, že v Rusku jsou nekonečné roviny, tak se přijďte podívat do Kazachstánu. Dlouhé rovinky mi krom jiného zpestřují velbloudí. No, tam je to vzadu, co vypadá jako sníh. To asi nebude sníh. V Kazachstánu je zkrátka pořád čemu se divit. Do města Aralsk dojíždím v pozdní odpoledne, ale odsud je to v dnešní době ještě několik desítek kilometrů jízdy pouští ke břehům samotného jezera. Od brány města je to do další vesnice asi 75 kilometrů naprostou pustinou, kterou je vyjetá jedna cesta s vytlučenou roletou. Pár kilometrů před vesnicí se mi jeden z mnoha orlů, které zde potkávám, vznese přímo do cesty a to se stalo mému plexi osudným. Aspoň, že jemu samotnému se nic nestalo. Ve vesnici Žalanaš dostávám informace, že k vodě je to ještě dalších 10 kilometrů, ovšem za vesnicí se cesta rapidně zhoršuje a tak to vzdávám. Jedna rozbitá věc mi dneska opravdu stačí. A tak nedaleko vesnice rozdělávám stán a snažím se opravit zlomené plexi alespoň tak, aby mi držela hrazda s navigací. Ráno pozorují velbloudy, kteří jsou všude kolem a ještě jednou zvažují cestu k vodě. Na cestě, respektive ve vyjetých kolejích, je hluboký jemný písek, ve kterém se skoro nedá jet a mimo cestu povrch také není příznivý. Navíc po včerejším zážitku s dvoumetrovým opeřencem se tentokrát vzdávám a rozhodují se vrátit před dosažením jednoho z vysněných cílů. Později doma toho samozřejmě litují, protože podle mapy jsem byl do 5 kilometrů od současného břehu. V naději, co přinesou další kilometry, tedy otáčím svoje kola zpět. Dnes mám v plánu průjezd kolem Bajkonuru, tak snad alespoň tam se mi podaří spatřit něco zajímavého. No, tak si dávám další pauzu. Koukám, co nevidím. Tady mám černýho pasažéra. Startovací rampa je tak daleko, že je sotva vidět a tak zkouším štěstí u bran města. Tak se mě podařilo dostat do Bajkonuru, a dokonce dovnitř, díky pomoci místního taxikáře.
jsem v Bajkonuru. Dostal mě sem nějaký Kazach, který mě potkal u brány. A dovez mě tady k díře v plotě. A řekl, že tady mám chvíli počkat, že to objede autem. Autem dostane se přes checkpoint normálně dovnitř a tady mě zase nabere. Tak uvidím. Peníze jsem mu samozřejmě nedal předem, takže snad dodrží slovo, no. Samotná prohlídka Bajkonuru byla takové malé dobrodružství, ale nutno dodat, že bez průvodce a vozidla by to byla marná snaha a zatoulaný turista by zde byl rychle ztracen a lapen policií. Nurik samozřejmě riskoval mnohem více než já, ale že to je velký hráč se poznalo ve chvíli, kdy mě ven vyvezl přes hlavní bránu v naději, že cestou zpět ho nikdo kontrolovat nebude. A tady si dělám ještě oficiální možnou fotku samozřejmě, kde může stát úplně každý, to je těsně před vchodem do města. Po Bajkonuru pokračuji na své cestě dál. Nevyužívám četných městských obchvatů a vždy projíždím centrem. Je to totiž nejlepší způsob, jak v Kazachstánu spolehlivě vidět několik zajímavostí a potkat spousty skvělých lidí. Svatby to je kapitola sama o sobě. V tuto chvíli ještě netuším, že tento rituál mě bude provázet každým velkým městem napříč celou centrální Asii. Teď už se však blíží čas, kdybych měl zhánět místo na stan, a tak opouštím Kizilordu a pokračuji. Mám to ale dneska krásné místo na kempování. Přesně takhle jsem si to představoval a ještě je to tady s přejezdem pontonového mostu. No, přiznám se, že blízkost pontonového mostu mi po celou noc radost nezpůsobovala, ale co se dá dělat? Pokračuji dál, příští zastávka, město Turkistán. Tady chodí přes dálnici Krály, to je na pohodu. V Turkistánu opět sjíždím do centra města, kde hledám památku v podobě mauzolea Chodži Ahmeda Jásavýho. Tato 38 metrů vysoká budova byla postavena na přelomu 14. a 15. století. Tato stavba sloužila za vzor mnoha jiným monumentálním stavbám na hedvábné stezce, jako například v Samarkandu a v Buchaře. V roce 2003 byla zapsána na seznam památek UNESCO. Pochopitelně je to častý cíl turistického ruchu, tak se i zde setkáme s mnohými lapači turistů. Je možno fotku s nesmělou sovou, nebo naopak s velice smělým pávem, a kdo by měl zájem o jízdu na velbloudovi, tak to je úplně ten nejmenší problém. Dokonce to máte i s nástupištěm. Ti hbitější mohou zkusit selfie se svištěm. Já to nestih. Nad městem Šimkent zastavují a poprvé po téměř 6000 kilometrech spatřují hory. Na ty si však musím ještě počkat. V Šimkentu jsem se konečně stavil v pivnici a koupil jsem si sušený ryby, takže moc se těším na večer. Na vyhlídce nad městem se tyčí památník mocného středověkého panovníka Bajdybeka a u něj zase probíhá svatební obřad. Ze Šimkentu odjíždím východním směrem a zanedlouho vidím krásné modré jezero. Půl pátá je sice poměrně brzy, ale tohle je přesně ta nabídka, která se neodmítá. Teď vám ukážu tu neskutečnou parádu, co jdu dělat. Mám svou pivo. Pivo už se chladí a já bych potřeboval vyprát a vykoupat se, tak jsem se rozhodl, že to udělám současně. No a teď si můžu konečně pochutnat na těch sušených rybách. Ráno řádně odpočatý vyrážím přes Almatu do Čarinského kaňonu. V Almatě zastavují u místního dílera BMW kvůli plexi a pak v české restauraci kvůli řízku. Po všech stránkách znechucen s radostí toto město opouštím. Čarinský kaňon mi však náladu velice vylepšuje. Využívám možnost volného spaní na tomto fantastickém místě a nenechám si to znepříjemnit ani silným větrem, který zde panuje.
vidět tu krásu jak za soumraku, tak za úsvitu za to rozhodně stojí. Jedním z mých největších cestovatelských snů bylo projet se dole tímto kaňonem na motorce jako Burman s McGregorem na jejich cestě kolem světa. To už však dneska legálně nejde, ale neodolám a alespoň zkouším překonat tu výzvu se sjezdem a výjezdem z kaňonu. Alespoň částečném splnění svého snu hned pokračují dále. Hranice Kyrgyzstánu jsou už na dosah. Přechod hranic není nikterak zdlouhavý a hned kousek za nimi nacházím první zajímavost Kyrgyzstánu. Jsou to takzvané Čingischánovy kameny. Tato hromada údajně vznikla položením jednoho kamene za každého mrtvého z jeho armády. Další zajímavostí je Seven Bulls Rock. Tyto skály mají připomínat 7 býčích zadků. Neptejte se mě, proč 7. Moje příští zastávka je u jezera Issyk-Kul. Leží ve výšce přes 1600 metrů a s rozlohou 6300 km čtverečních se jedná o druhé největší horské jezero na světě. Voda dosahuje hloubky až 670 metrů, je křišťálově čirá a mírně slaná, což jsem si osobně vyzkoušel. Druhý den ráno mě po ujetých 7000 kilometrech čeká několik málo servisních úkonů. Je potřeba dolít trochu motorového oleje a hlavně vyměnit vzduchový předfiltr, ať se motorce v následných nadmořských výškách trochu lépe dýchá. Dnešním plánovaným cílem je jezero Songkol, ovšem moje první zastávka je po pár kilometrech, několik set metrů od břehu jezera Issyk-Kul. Je to kaňon Skaska. Jsou to na pohled velice zajímavé útvary vytvořené erozí v červeném pískovci. V 7:30 ráno tu ještě není ani noha a tak mám i vstup zdarma. Trošku si zajíždím do města Balikči, protože potřebuji natankovat, ale vyplácí se to. Teď jsem se stavil tady na té pumpě Gazpronet a jsem neuvěřitelně spokojený. Nejenže mají 95, měli taky kafe a porcelánový záchod. Následně o několik kilometrů přejíždím odbočku na Songkol, protože po těch tisících rovných kilometrů se nemohu nabažit zatáček do sedla Dolon. Pak už ale otáčím zpět a vydávám se vstříc neuvěřitelným krásám. Jezero Songkol není samo o sobě ničím extra zajímavé, ale parádní je ta místní atmosféra. Leží ve výšce 3016 metrů a v širém okolí je pouze tato jediná kamenná stavba. Ostatní jsou jenom jurty, které se zde zbudují v červnu a v září se opět odvezou do níží. Do jedné z nich jsem byl pozván za 900 somů, v ceně je večeře, snídaně, ale hlavně neocenitelné večerní posezení s místními. Probouzím se do mrazivého rána, což některým tvorům překvapivě vůbec nevadí. Vydatně se posilním, rozloučím se s velice milou rodinkou a pokračuji dál na své cestě. Dnes mě čeká přes 300 km šotolinových cest do města Jalalabad.
teďka nabral vodu, snad se z toho neposeru. Stála tady taková partička Kyrgyzů a bylo jich asi 8 nebo 9 v jednom autě. V Džalalabádu jsem si našel velice levný socialistický hotel a docela se těším na zítřejší silniční přejezd několika sedel. Podvečer, kdy se na posledních 100 kilometrech zase vytratil asfalt, ruším nechtěně tenhle mladý pár na jednom plácku, který jsem si vyhlédl ke kempování. Místo, aby byli naštvaní, nadšeně mě vítají, povídají si se mnou a nabízí mi pomoc. Další den jedu přes Kočkor do hlavního města Biškek. Až do Kočkoru je cesta úplně bez provozu a já nestíhám otáčet hlavou, abych spatřil všechny ty krásy kolem. V Kočkoru nacházím kavárnu s výbornou kávou, což je v této zemi odvětví, které je docela v plenkách. Je to получается колпак. Национальный головной убор наших мужчин. Это мальчик, он кыргыз, но очень-очень скоро он начнет путешествовать, потому что видите, у него есть сумка. Вот. А есть девочка. Есть вот такая девочка, тоже национальный наш национальная одежда, ну, в современном стиле чуть-чуть. И у нее тоже вот сумка, она тоже скоро они вместе будут путешествовать. Наши местные мы особо не путешествуем, но смотря на вас, вы вдохновляете, мотивируете, чтобы мы путешествовали. Вот. Rozhodně doporučuji najít a navštívit. Po cestě do hlavního města ještě zastavují u věže Burana, jež byla vystavěna v 10. století jako 45 metrů vysoký minaret, než byla zkrácena zemětřesení. Na posilněnou si dávám třetí kelímek ovocného kvasu a pak odjíždím z Biškeku do sedla Tů a Šů. Tak dneska se mně povedlo tady tohle parádní kempovací místo. Ještě před výjezdem do sedla se mi podařilo natrefit v kanionu řeky Karabalta na nenápadnou odbočku a po pár stech metrech najít i suprové osamocené místo na stav. Po přefiltrování dostatečné zásoby vody si dám něco k snědku a hurá na kutě. Dnes mě čeká přejezd sedel Tů a Šů, Otmok a cesta úplným západem Kyrgyzstánu. Na vrcholu sedla Tů a Šů je proražený tunel, ale s tím se nehodlám smířit a pokouším se ho objet po staré kamenité cestě. Po pár kilometrech se mi však staví do cesty kamenitý zával, který nejsem schopný projet. Nakonec tedy musím potupně zpět do tunelu, ale ty výhledy za to stály. V tunelu se neodehrává žádné drama a na druhé straně se otevírá obrovský prostor lemovaný hřebeny zasněžených hor. Když už tady stojím a čumím, tak si koupím aspoň sklenici medu a pár kuliček sušeného sýra. V údolí tankuji na své oblíbené pumpě a potkávám zde partičku motorkářů, kteří se vydali z rovinatého Kazachstánu na výlet do hornatého Kyrgyzstánu. V sedle Otmok už jsem opět sám a za městem Kizil Adir mě čeká dalších 270 km krásné šotoliny. Instagram, internet, svoj. Tady možná jedna z posledních příležitostí zaznamenat ty zatáčky. Na vrchu v sedle se nekonají žádné výhledy, ale trochu se kazí počasí, tak pokračuji. Při cestě dolů se mi staví do cesty bahenní zával hustoty betonové směsi z mixu. To musím projet, i kdybych nechtěl. Tak jsem to zkusil, samozřejmě jsem to posral. Krásně, ne? Jsem zvědavý, jestli to odsaď dostanu. Nějak to zhouslo. Už je tady, tak snad pomůže. Tyjo, to jsem to zase jednou vyhrál, tyjo. Kdybych počkal ještě půl hoďky, tak projel tady bagr a
A bylo to úplně bez problému, ani bych nic nepoznal. Večer při západu slunce konečně nacházím vhodný plácek na přespání s přístupem k řece, kde si mohu vypláchnout bláto z bot a kalhot. Za chladného rána se marně pokouším alespoň trochu vysušit lehce odbahněné oblečení, ale po chvíli to vzdávám a pokračuji v cestě. Dnes bych rád dorazil do města Oš, kde si potřebuji vyměnit olej v motoru. Přejíždím ještě sedlo Čapčuma, kde se stávám atrakcí pro místní výletníky a po pár desítkách kilometrů už najíždím na asfalt a do vesnice Alabuka, kde si dávám šašlík. To nebyl šašlík, tady je šašlík. Podvečer přijíždím do půjčovny motocyklu Musto v Oši, kde si potřebují vyměnit motorový olej. No to by byl Ruda spokojený. Mí tasky tady frčí. Kompletní nářadí na servis motorky mám sebou, ale jejich zázemím nepohrnu. Dokonce mi půjčují i vrtačku na opravu plexi, jehož zbytek sebou táhnu od Aralu. Za pár dolarů mi i půjčují pračku a tak se mohu konečně pořádně odbahnit. Já mám opravený plexi. Tak nějak improvizovaně, vyměněnej olej a hlavně jsem celý vypranej, jako novej. Dnes mám v plánu dojet do základního tábora pod Piklenina. Opouštím Oš a ještě dopoledne náhodně potkávám Krutilovi. Sedáme spolu k obědu, poklábosíme, pak se loučíme a vyrážíme každý svým tempem dál. Takže se nevyhnutně setkáváme v dalším sedle a odtud už jedeme společně pod pík Lenina. Na vrcholu samozřejmě pokouším štěstí a zkouším se přebrodit ještě o kousek dál, ale uváznu na vymletém břehu a opět se namáčím. Ke spaní si tedy bereme jurtu z kamny. Jirka upuchtí večeři a pak už se můžeme věnovat aklimatizačnímu odpočinku. Dnes mě čeká přejezd do Tádžikistánu. Společně ráno odjíždíme z tábora, ale u silnice se loučíme kávou a dál se naše cesty definitivně dělí. Já mířím přímo do Murgabu a Jirka s Janou nejkratší cestou do Uzbekistánu. Přijíždím do sedla v pohraniční zóně mezi Kyrgyzstánem a Tádžikistánem a zjišťuji, že teprve v Tádžiku mám poznat, co jsou to skutečné hory. Je tu tak podivně krásně a zároveň strašidelně. Jen surové hory, jak kdyby měl svět teprve začít. Pak se přede mnou rozleje modré jezero Karakul a já mám pocit, že tam ještě musí žít trilobiti. Přijíždím do stejnojmenné vesničky na břehu jezera a mám nutkání tady přespat. Musí to být fantastický zážitek. Na neštěstí musím pokračovat do Murghabu kvůli natankování. Murgabu nachází ubytování celkem lehce, protože je jich tu dost, dokonce si vybírám to zapadlejší. Ráno mám několik úkolů, najít banku a vyměnit peníze, koupit místní SIM kartu a hlavně natankovat. Vše se daří dle plánu, bance otvírají v 9 hodin, pak si koupím kýbl 92 a u prodejce SIM karet se potkávám s jihokorejským cestovatelem Songem. Pak už vyrážím na 100-kilometrovou cestu zpět přes sedlo Akbaital až pod jezero Karakul, kde musím odbočit na písčitou cestu. Vůbec nevím, co mě čeká, proto jsem chtěl mít plnou nádrž. Zatím to ovšem vypadá skvěle.
Terén je mírný, písek soudržný a časté brody většinou mělké. Mám kliku, je více než 2 dny po dešti, takže voda je opadlá. Tuhle část cesty si neskutečně užívám, něco takového se opravdu jen tak neví. Po 5. hodině nacházím krásnou oázu stromů v jinak měsíční krajině, tak se okamžitě rozhoduji zde zakempovat. Dělám si pohodlí v hamace, kochám se výhledy na hory a snažím se vstřebat zážitky dnešního dne. Ráno vyrážím brzy a zjišťuji, že jsem spal asi 10 km před obcí Gudara, odkud už vede běžně používaná cesta a neměl by tedy nastat žádný problém. Přes nyní už poctivou řeku vedou mosty místo brodů, takže pokud nějaký nespadl, mám vyhráno. Večer se ubytují v Chorogu vedle afgánské ambasády. Majitel ubytka mě však informuje, že cena víza je $150, což mi za druhou stranu řeky Panč nestojí, a tak pojedu údolím Vachan po tádžické straně. Ráno vyrážím na cestu kopírující hraniční řeku a zastavuji až u zříceniny prastaré pevnosti, kterou i dnes využívají vojáci, ale spíš jen jako vyvýšené místo pro svoji vysílačku. Pro jiné účely už je tahle halda rozvalin nepoužitelná. Šutry a rolety už začínají pomalu vybírat svoji dáň. Objevují 2 povolené šroubky na nosičích kufru a delší dobu pozorují, jak šotolina mocně upusuje z mých pneumatik. S klesající nadmořskou výškou stoupá teplota až ke 40 stupňům a tak se při pomalé jízdě občas stane, že musím zastavit a nechat vzduchem chlazený motor vychladnout. Ale nejsem v tom sám. Odpoledne opouštím Vachanské údolí a najíždím na M41, která mě zase vede do hor. Po pár desítkách kilometrů dojíždím do obce Djelonty, kde jsou horké prameny i s ubytování. Ráno uzavírám okruh v Chorogu, kde nacházím opět na místní poměry výjimečnou kavárnu, což si nemohu nechat ujít. Cesta po M41 na sever je občas docela nepříjemná. Ale nakonec úspěšně dorážím až do města Kalajchum. V guesthouse se potkávám se 2 cestovateli, kteří se tu také potkali náhodně. Společně večeříme i snídáme těsně nad řekou Chum a pak vyrážíme každý svojí cestou. Tento věčně veselý Kanaďan si svůj šílený Minsk koupil na cestě a tenhle kluk z Rakouska si nechal motorku dovést do Biškeku. Já zde sjíždím z M41 a pokračuji ještě kus podél afgánských hranic, pak přes město Kulob a kolem přehrady Nurek mířím do hlavního města Dušanbe. Nedaleko města navštěvují starou pevnost Hedvábné stezky v Hisoru. Poté se vracím do Dušanbe, kde nacházím soukromé ubytování a pěšky se vydávám na 10-kilometrový pochod městem. Následující den mířím k oblasti zvané Sedm jezer.
cestě mi stojí známý tunel, který zase zkouším objet po staré cestě. Když už to tentokrát vypadá dobře, zase se mi postaví do cesty zával. Mám alespoň důvod zastavit a vyzkoušet instantní kávu koupenou v Dušanbe, u které se pokochám okolním výhledem a pak se vracím zpět k tunelu. Tunel Anzop je sice částečně opravený, ale přesto je průjezd napínavý jak křandy. Večer přijíždím k 7 nádherným jezerům, která jsou kaskádovitě nad sebou na jedné řece. Následující den mě čeká přejezd do Uzbekistánu, a to rovnou do hlavního města Samarkand. Ráno skáču do ledově studeného jezera s nadějí, že si trochu zimy naberu na cestu. Po osvěžující koupeli pokračuji v cestě a nedaleko hranic ještě na tádžické straně navštěvují bazar ve městě Panjshkent. Zima nabraná v jezeře mi však zanedlouho dochází a tak pokračuji do Samarkandu. Mé první kroky samozřejmě směřují do českého pivovaru Pulsar. Poté nacházím vhodné ubytování na 2 noci a odcházím na noční představení v Registánu. Následující den si nechávám na prohlídku místních památek a zajímavostí, protože tohle opravdu není na 2 hodiny. Navíc to znamená další večer s velice příjemnou partičkou kluků z pivovaru. Registán je překrásný a opravdu fascinující, nicméně zde to není zdaleka jediná zajímavost. Těmi se Samarkand i jeho okolí jenom hemží. Sedám do taxíku a za $15 se nechám celý den vozit po památkách a zajímavostech, o kterých bych se jinak stěží dozvěděl. Například tato stará výrobna papíru. Papír se zde vyrábí starodávným způsobem, ale už jenom pro turisty jako suvenýry. Dále je tu stará lisovna olejů, jež je poháněna vodním kolem. Lisuje se tu speciální olej ze specifických přísad. A 1 kg koton, a 1 kg melon, 6 kg lino, 4 kg sezam, skrutu. Dva spalení česem. Po prohlídce staré papírny a lisovny opět sedám do taxíku a můj řidič mě veze za další zajímavostí. Tou je observatoř středověkého astronoma Ulugbega z roku 1420. U jehož sochy samozřejmě probíhá svatba. Další zajímavostí se stává mauzolém svatého Davida s pramenem svaté vody a 18 metrů dlouhou rakví, protože podle legendy ostatky Davida každý rok rostou. Každopádně je to jedno z mála míst, které je posvátné pro židy, křesťany i muslimy, což je patrné i ze zájmu o posvátnou léčivou vodu. Cesta zpět na hotel mě vede stínným parkem, kde probíhá jak jinak než svatba. Další den již opouštím Samarkand a jedu na jih. Ve městě Šachrizabs zastavují u památníku Amira Timura, což byl obávaný panovník ze 14. století, který vytvořil obří říši po celé dnešní střední Asii s hlavním městem Samarkandem. V tomtéž městě se nachází i jeho krypta. Pak pokračují do Denau a odsud do hor, kde má být velký vodopád. No, atrakce je to velká, ale musíme si uvědomit, co pro člověka z pouštní země, jako je Uzbekistán, znamená velký vodopád. Po několik kilometrů přijíždím ty davy lidí a stavím stan v lese u řeky. Další den sjíždím úplně na jih do Termizu, kde navštěvuji mauzoleum sultána Saodata.
Tento komplex byl zbudován postupně mezi 11. a 17. stoletím. Obsahuje hrobku celé sájezidské dynastie, která má být údajně potomky proroka Mohameda. Odsud se dostávám do Guzaru, kde bydlím u Šokira a jeho rodiny. Jsou moc fajn a při odjezdu se se mnou všichni jdou rozloučit, dokonce i dělníci pracující na střeše. Uzbeci jsou neuvěřitelně přátelští lidé. Poté pokračují do Buchary. Paměti tohoto města sahají hluboko do minulosti. Oficiálně byla Buchara založena 500 let před naším letopočtem, ale je známo, že díky místní oáze se zde lidé usazovali ještě mnohem dříve. Do města přijíždím v pozdní odpoledne, nacházím vhodné ubytování a k večeru se vydávám křivolakými uličkami najít zajímavosti centra. Staré centrum je úžasné a fascinující místo. Musím se sem vrátit ještě jednou ráno, abych si to vychutnal bez turistů. Noční prohlídka má však také něco do sebe, škoda jen, že svít úplňku přebíjí zbytečně silné osvětlení náměstí. Procházím i širší okolí, ale jak začne být vedro, raději vyrážím na cestu. Na nádvoří vedle minaretu zavítám i do malého muzea, které svým tvarem způsobuje zvláštní akustický jev v jeho středu. Stojany na benzín na celý město. Na pohodu. Další zastávkou na mé cestě bude Chiva. Jsem zhruba v půlce cesty mezi Bucharou a Chivou. Mám to ještě 250 km, 16 hodin. Je motivace to stihnout dojet. 47 stupňů, takže tady bych fakt jako ve stanu spát nechtěl. Chiva. Toto město vzniklo v 6. století. Opevněné historické jádro města Ichankala obsahuje četné historické památky, nejstarší ze 14. století, a je to první uzbecké místo, které bylo připsáno na seznam UNESCO. Chiví jedu zase k bývalým břehům Aralu, tentokrát z uzbecké strany do města Mojnak. Je tu pár lodních vraků, ale vše je tak uměle naaranžováno do podoby jakéhosi památníku. Tohle jsou poslední vlny, které tu zbyly. Ubytuji se v jurtovém kempu vedle restaurace a snažím se alespoň trochu odpočinout na následující den mého odjezdu z této země. Pod Mojnakem ve městě Kungirot natankuji 80-oktanový benzín a s touto pochoutkou vyrážím na 300-kilometrový přesun na kazašské hranice. S narůstajícím provozem úměrně klesá kvalita cesty tak, že posledních 100 kilometrů už mě skutečně nebaví. Mojí jedinou radostí jsou tito hrbatí pašáci, ale vše se láme přesně na kazašských hranicích, odkud je asfalt jako kulečníkové plátno. Luxus, klimatizace, televize, lednička, všechno. Šel jsem si vedle k nasrané paní pro pivo, takže teďka mám klid. Každopádně zítra ráno chci vyrazit brzo, protože to jsou pekelné teploty tady, aspoň chvíli jet v klidu by bylo super. Následující cesta je naprosto nezáživný přesun do Astrachaně, kde se těším pouze na návštěvu Bílého astrachaňského Kremlu, ale to už je jen tak pro zpestření té cesty.
Astrachaňský Kreml byl dostavěn na ostrově v deltě Volhy v roce 1589. Sloužil jako pevnost k ochraně nového území získaného anexí Astrachaňského chanátu. Nejvýraznější budovou Astrachaňského Kremlu je pravděpodobně katedrála zesnutí Přesvaté Bohorodice. Ale ani místní stánek se suvenýry nelze přehlédnout. Astrachaně jedu do Volgogradu, kde vyhledám starý klub nočních vlků, kde mě srdečně vítá Jurič. Je to majitel klubu a moc fajn chlapík. Potkávám zde další motorkáře, ať už zdaleka nebo místní. Všichni jsou veselá kopa a o zábavu, pití a jídlo zde není žádná nouze. Nutný tuning na Minsk. Další den se jen přesouvám z Volgogradu do města Korča. Tak v Rusku se to zase přehouplo. Paráda. Z Korče mířím do Luchivu, kde se chci setkat s přáteli v jejich klubu Garáž. I to se mi nakonec daří, i když tu nejsou zdaleka všichni, ale vzhledem k mé neohlášené účasti je to docela dobré skóre. Probíhá tady pro mě nepochopitelný rituál. Ale v duchu této cedule se ho neúčastním a dávám si raději točené. Pozdě večer se loučíme a já se odeberu k odpočinku na neúprosný dvoudenní přesun domů.